GG. Vyhrála Ellie, bylo tam za tverku, no tak to je pecka. Musíte mi na to vždycky upozornit, no. To jsem úplně nedomysl. No dobrovolně bych si nevybral za tverku, to se nebojte. A dá se to splnit. Dá se to splnit. Sakra. Přemýšlím, jak to udělám. Dobrý, to vymyslím. Sněz citron, hele, až budeme mít 99 200 odběratelů anebo 3000 lajků, bude se zase vybírat challenge. Tak já nevím. Na stole, no já přemýšlím. Takže mám zatverkovat, jo. Může být? Může být? Já nevím, jak to holky dělají, jak tverkujou, takhle ne? No kámo, já mám dost.